Slavné údolí v Bulharsku. Byl to svět tráků, kde se nachází asi 20 chrámů a královských hrobek, pomalu odhaluje svá tajemství. Tento nový objev je opravdu ohromující. Objevili stovky zlatých záblesků a také žlutý kruh. Všechno ukazuje na pokročilou civilizaci. Tajemství údolí tráckých králů. Ve středu v 17:20 na CS History.